Hello there. To nehraje slovo. Vítejte u tohohle videa. V dnešním videu bych s váma chtěl probrat jeden návrh. A já s ním docela jsem spokojený. Ale chci, aby se s tím souhlasili vy. A hlavně, jestli by to mělo nějaký smysl. Jak jsem v nedávném videu, které se jmenuje, třeba otevřu. Toto je video, když nevíš co a jak. Takže tohle jakoby není ty pokračování, ale v podstatě je to na ten stejný styl. Ale jak jsem tam mluvil o tom Minecraftu? No. Začínám nad tím přemýšlet, že to vůbec není špatný nápad. Začal jsem psát s tím hostingem jménem Hostify, s kterým už já dělám další dobu, jakoby mám jich servery. A zase, jakoby, koukal jsem, že hodně, no, co jsem si s tím psal, že hodně lidí s tím má, právě dělá jakoby servery na Minecraft hlavně, což je normální, protože to mají jenom Minecraft teďka. Ale budu dělat i webhostingy. Tohle nejmokonem podpagace žádná, jen to k tomu přidávám. Tak mi napadlo, co zkusit udělat nějaký zase ten server na ten Minecraft. Ano, dlouho to tady nebylo. Naposled v zimě. Ale teďka, než se do toho vrhnu prostě po hlavě, jako to dělám vždycky, a začnu shánět lidi, prostě něco mi napadlo. Ne. Tohle bude takový ten nápad, nad kterým se budu chtít hodně zamyslet. A chci to udělat kvalitně. Takže co udělám jako první? Je, že musím společně s váma vymyslet něco, aby nás tam bylo fakt hodně. Myslím jako opravdu hodně. Bylo by to dobrý. Můžu říct, nakolik může mít až slotu, kdybyste chtěli. Já vám takhle zapnu. Vypnu tohleto. Zapnu tohleto. Tak, Hostify. To má tak administrace. Takže, já jsem tady přihlášený. A tady potom máte Minecraft servery, objednat službu. Tady Minecraft. A máte tady už potom to nastavení. Co se mi strašně líbí, máte tady, můžete tady dělat jako modpacky, kterých je tady hodně. Čítí RLCraftu mimochodem. Potom je tady modloader, proxy, vanilla, spigot, paper, purpur, vlastní, hlav. Tady modloader, teďka je fabrik, a je tady i forge, až do 1.8, OK. To je hodně pěkný. Takže já bych třeba udělal tady, vzal bych. Třeba můžu říct Forge na 1.18. Jasně. A tady třeba. Tady třeba vemu. Třeba lapis, který vychází na 120 Kč na měsíc. A takhle bych ho vzal na měsíc. A nebo prostě něco vymyslel vlastního s váma. Jako já mám rád modovaný Minecraft. Mám rád modovaný Minecraft. Já mám hrozně rád modovaný Minecraft, ale je vidět, že vás to k němu netáhne. Což je docela škoda, protože něco, nějaký modpack, který by bylo zajímavý prostě, jakoby třeba, nevím, byl by to fakt hardcore, jakože hodně hardcore survival, nebo něco na styl volného, jakože třeba, ne, jako jsem dělal ty RPGčka, jakoby, kde jste si vytvořil vlastní postavu v Minecraftu a dělali ten svůj příběh, jako jsem měl ty středověky a civilní, to je už pro mě ohraný a hlavně, to už jsme zkoušeli tolikrát a nevyšlo to.
maxima je ten středověk, by mohl jít hodně, ale říkám, je to čistě na vás, co byste tam fakt chtěli. Já bych opravdu přijmul, že tam byl fakt ten středověk, to by bylo mohlo být pěkný. Kdyby se našlo nějaký kvalitní věci právě. A ještě samozřejmě, co je potřeba, by byli kvalitní lidi, kteří by nám s tím pomohli. Tak jo, já děkuju, že jste sledovali tohleto video a uvidíme se u dalšího produkce.